Tak do dnešního zápasu jsme se šli naplno. Myslím si, že jsme se na to dobře vyspali. A na to, že jsme podlohli pár Viktorů. Kvůli tomu jsme si vydali náš první timeout po 3 minutách. Ale potom jsme si to začali hlídat a vyhráli jsme. Myslím si, že všichni věděli, o co se hraje, že se hrálo první místo a až na první dvouminutovku, když jsme to hráli tuším 7-4, tak si to pojeli velice dobře. Potom jsme se dostali do vedení a od té doby jsme to nepustili a já chci poděkovat klukům za jejich přístup, že kromě toho zápasu jsme všichni ostatní zápasy zvládli. Fanoušku, co jsem s náma přijeli, asi byli tři, ale to nevadí a jsem rád, že jsme to udrželi, to první místo. Mit der letzten Energie auch im letzten Spiel nicht geschafft. Sie haben uns eigentlich sehr überrannt und wir sind nicht hinterhergekommen. Es war unser fünftes Spiel. Ich denke, den Spielern hat auch jetzt die Kraft gefehlt. Wir waren auch ersatzgeschwächt, da unsere beiden Point Guards gefehlt haben. Und jetzt zum Schluss hat es auch körperlich, glaube ich, einfach gefehlt. Und sie waren wieder körperlich überlegen und dadurch hatten wir auch Schwierigkeiten beim Rebound und bei Transition Defense. Wir können unserer Mannschaft keinen Vorwurf machen, wir hatten nicht genügend Leute mit, aber es war. Wir müssen an vielen Sachen weiterarbeiten.